Sportobchod.cz vám představuje nový model hokejových bruslí Bauer Vapor X60. Tento nejvyšší model bruslí má pro tuto sezonu nový přepracovaný design, který nese všechny prvky moderní a technologicky vyspělé brusle. Mezi největší přednosti patří zadní část v oblasti paty, která je vyrobena patentovanou technologií X-Rib. Toto speciálně vyvinuté křížové zesílení ve tvaru písmene X je neuvěřitelně pevné a dokonale ochrání. Vylepšený jazyk FormFit je anatomicky tvarovaný a do jeho střední části byl integrován extra tvrdý a odolný chránič. Jazyk dokonale ochrání před seknutím a nastřelenými puky. Velkého komfortu bylo dosaženo především díky nové pohodlné výstelce Hydramax, která dokonale odvádí přebytečnou vlhkost a udržuje nohu v komfortu. Nové brusle jsou opravdu velmi tuhé a maximálně pohodlné. Brusle Bauer Vapor X60 máme skladem. Objednávejte.